Tak dobré ráno. My budeme dneska pokračovat v té sérii Služebník a dnešní téma je misionář. Připomeňme si, jo, takhle, jestli to funguje. Tak, to už bylo moc. Tak, jenom pro shrnutí, to je slide, který jsem použil od Breda. Už to funguje. Slide, který jsem použil od Breda, takové shrnutí, co jsme měli za poslední 4 neděle, co byly ty hlavní body nebo hlavní témata, že služebník nejen plní úkoly, ale přemýšlí o životě jako Ježíš a bere ostatní za přednější než sebe a to je možné díky Božímu slibu a síle. A dneska to ještě doplníme o ten další rozměr a to je misionář. Já ještě použiju jeden obrázek, který už jsme viděli, to je z minula, kdo jste tu nebyli, tak jenom velmi stručně Debrie mluvil o takových dvou věcech, jako takových pilířích, podpěrách, že máme slib od Pána Boha a zároveň máme sílu k tomu, aby jsme byli tím, co po nás chce, aby jsme byli služebníky, byli jsme uváděli ve spásu svůj skutek, že následuješ Krista, příklad služebníka a budeš vyvýšen. A Bůh nás působí, to je ta síla. To je to, co Pán Bůh v nás dělá. A já pro sebe, já jsem takový jako někdy obrázkový, tak ještě si někdy připomenu nebo používám ještě jeden obrázek, kdy se trošku se na to podíváme takhle z nadhledu. A sice, nesmějte se, je to takhle, človíček, já, ty, my všichni, kteří někdy máme toho na sobě moc, někdy si tam ještě přidáváme, to jsou ty barevné kostičky, a někdy si tam ještě sami přidáváme a někdy zbytečně si tam přidáváme, tak nás to nějak tíží, ale všimněte si, tady je jeden pevný bod a to je Pán Bůh. To je to zaslíbení. To je to zaslíbení, že On je s náma, že On nás v tom nenechá. Když to vyfiltrujeme správně, a taky se spolehneme na Boží sílu. A všimněte si, jak ta páka je dlouhá, že na té druhé straně stačí jenom trošičku to nazvednout, všechna ta břemena. Že stačí jenom trošku té síly a ono se to nazvedne. A teď, když si představím a domyslím to, že Boží milost je nekonečná, Boží láska, tak potom vlastně je to úplně nádherné. Všechno to, co mám, a všechno to, co mám dělat, když to dělám s Bohem, tak vlastně to jde velmi dobře. Tak, co Bible? Jsme v 2. kapitole knihy Filipenským a ten text, který dneska budeme mít, je mezi 9. a 18. veršem. Pardon. Mezi 9. a 18. veršem. Tak, proto jej Bůh povýšil nade všechno, jméno nad každé jméno mu daroval, aby před jménem Ježíš kleklo každé koleno na nebi, na zemi i pod zemí. A každý jazyk, aby ke slávě Boha Otce vyznal, že Ježíš Kristus je Pán. Proto, moji milovaní, jako jste vždycky, byli vždycky poslušní, když jsem byl s vámi, buďte mnohem spíše poslušní i teď, když jsem pryč. S posvátnou úctou uvádějte svou spásu ve skutek. Bůh sám totiž ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. Všechno dělejte bez reptání a dohadování, abyste byli neskaženi a nevinni jako neposkvrněné Boží děti uprostřed pokřiveného a zvráceného pokolení, ve kterém záříte jako světla ve světě. Pevně se držte slova života, aby v Kristův den mohl být hrdý, že můj běh a moje námaha nebyly zbytečné. Mám-li však svou oběť a službu Bohu, totiž vaši víru, skropit svou krví, raduji se s vámi všemi. Stejně tak se radujte i vy, radujte se se mnou. My se ještě potom podíváme i na jako průběh celé té kapitoly velmi stručně. A otázka je, jak v tom všem, co všechno máme dělat, co všechno jsme probírali, co všechno vlastně je před námi, nebo co je na nás
naloženou, nebo to, co Bůh po nás chce, jak v tom mít ještě radost. Tady je výzva několikrát. Radujte se se mnou. Radujme se navzájem. Jak v tom mít radost, potěšení, zálibu, povzbuzení. Navíc víme, že naším úkolem je svítit, to je ten verš 15, svítit jako světla ve světě. Svítit jako světla ve světě a ještě se přitom radovat. Neutvořit nějaké církevní ghetto, ale svítit ve světě. Ježíš se stal služebníkem proto, aby nás zachránil. A my sloužíme lidem proto, abychom je zachránili. Te záříme a záříme a záříte jako světlo ve světě. Pán Ježíš řekl jednou svému týmu, svým učedlníkům, jako mne poslal Otec, tak já posílám vás. My všichni jsme poslaní. Máme poslání a úkol. Jednoduchý úkol. Mluvit a dosvědčit, co se tehdy stalo. To dělali ti, které vyslal Ježíš a to děláme my. A máme to dělat. A Ježíš byl poslaný s úkolem zachránit lidi. A my máme dosvědčit, že je to pravda. Není to něco, co bychom si vymysleli, něco, co bychom někde si přečetli. Ne, to je podstata. To je podstata našeho křesťanství. To je podstata majáku. Jednou někdo řekl, evangelizuj svým slovem a když bude potřeba, tak použij slov. Ale přátelé, já si myslím, že to není úplně dobře. Že to není úplně správná myšlenka, protože obojí je nutné. Obojí je nutné. Ten život i slovo. Já jsem to řekl špatně, jo? Evangelizuj svým životem, ano, tak pardon. Evangelizuj svým životem a když to bude potřeba, použij slov, tak pardon. Takže, že to není úplně dobrá myšlenka. Obojí je potřeba. Slovo i život. Můj postoj i vysvětlení mého postoje. Někdy se obejdu bez slov, ale jenom tehdy, když je tam vztah, když ti lidé můžou pozorovat, nebo jsme ve vztahu a navzájem se známe. Když skutečně vidí a znají, jak žijeme a že žijeme jinak. A tehdy se začnou ptát. Tehdy začnou dávat otázky. Takže co je důvodem a tou motivací? Kde je ten zdroj, který nás rozzáří? A tady jsem našel zajímavé místo. Podívám. Jo, hlavní myšlenka. Já jsem použil jeden verš přímo z toho textu. Určitě to poznáváte. Bůh sám ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. A teďka jedno to místo, které je zajímavé. A tady vidíme přechod z 15. verše do 16. To je to záříme a záříte jako světla ve světě. A to, co jsem vypíchl, nebo to, co jsem zdůraznil, je vlastně jedno malinké interpunkční znamínko, které v textu, které jsme četli, je tam tečka. Možná si říkáte, že to má podobný význam, že to je v podstatě stejné, ale mně to úplně nepřijde, protože tam skutečně v některých těch překladech je to vystiženo líp a je to takové srozumitelnější, je to takové údernější, něco prostě, co nám v tom spojuje a dává nám tu myšlenku lepší. Takže v anglickém překladu English Standard Version nebo Christian Standard Bible vidíte, že tam je čárka. Z té světla ve světě držíte se pevně slova života. A ještě možná lepší CBS, záříte jako hvězdy ve světě tím, že se držíte slova života. A Kraličtina, Kralická Bible překládá podobně. Svíte jakožto světla ve světě, čárka, slovo života zachovávající. Je to něco, co nám to dává dohromady. Ta tečka to nám trošku odděluje. A mně přijdou ty další překlady lepší. Něco prostě, co nám tu myšlenku dává líp. Na začátku té druhé kapitoly Pavel vybízí k jednotě. A nastavuje a ukazuje to, co sjednocuje a upevňuje. Pokora, druzí přednější.
A to, co jednotu dusí nebo jednotu ničí, a to jsou ambice, sobecké ambice, marná domýšlivost. A pak do toho zasahuje příběh Krista, který se vzdal své pozice, přišel jako služebník. Potom to pokračuje v té kapitole dál. Byl vyvýšený a před vyvýšeným pokleknou všichni. Každé koleno. A každý jazyk vyzná. Každý jazyk vyzná. Andělé, lidé, démoni, že Ježíš je pán. A potom tam následuje vybídnutí k pracovitosti. Uvádějte svou lásku ve skutek. Spasení bez reptání a dohadování, ale držte se slova života. A na závěr je tam výzva k radosti. My žijeme v pokřiveném světě a máme zářit v tomto pokřiveném světě. A ještě se k tomu radovat. A to je určitě biblický koncept, protože v Genesis ve 12. kapitole říká Bůh Abrahamovi, v tobě budou požehnány všechny národy. A na jiném místě nás Ježíš popisuje jako sůl země, nebo jako světlo světa. Bůh vždy zamýšlel, aby jeho lid byl požehnáním, aby byl požehnáním pro zbytek světa. A my žijeme ve světě, který vyhlíží a doufá v něco lepšího. A ta kapitola, speciálně i tato kapitola, Filipským 2. kapitola, nám říká, že my máme něco lepšího. Že my máme co nabídnout. Naše životy jsou kázáním, které ukazuje, jak by to mohlo být. Prostě jsme v tom nejlepším slova smyslu jiní. Lidé nás pozorují, někdy nerozumí, neví, co si myslet, ale pozorují nás a řeknou, s tebou něco je, s tebou je to nějaké jiné. Ty jsi nějaký jiný. Jeden můj příklad, nebo jedna zkušenost, v nemocnici jsem byl dvakrát, nebyla to nějaká dlouhá doba, ale uvědomil jsem si jednu věc, že je to v podstatě rozhodnutí, jak se budu chovat, jak budu reagovat, jak budu přijímat tu léčbu, jaké bude moje chování k lékařům, k ostatním pacientům, jakou nastavím jako atmosféru vlastně v tom pokoji. Samozřejmě to i s těmi ostatními, ale chvíli jsem tam byl sám. Že je to rozhodnutí, jako jak já se k tomu postavím. Víte, znám lidi, kteří, už se to asi ode mě slyšeli, kteří ještě ani do té nemocnice nedošli a už ví, že všechno bude špatně. Všechno. Na co si jenom pomyslí. To je taky nastavení, to je taky nějaký postoj, nějaká atmosféra. A slyšel jsem jeden příběh z restaurace, o servírce. Prostě stalo se, že měla službu, nebo že umývala ty směny. No a chodil tam jeden pán, který byl jednoduše řečeno protivný. Prostě takový, jako pořád si něco vymýšlel, pořád mu něco nepasovalo, čaj byl špatný, jednou byl studený, jednou horký, jídlo bylo takové, makové, ona to musela odnést, dones mu další. No a on tam chodil jako docela pravidelně, no a vždycky si sedl jako do toho místa, které měla na starosti ona. A ona už jako z toho byla docela špatná, taková nervózní a jednou dokonce tam přišel s nějakou partou, tak ona už to nějak jako úplně neunesla a poprosila kolegyni, aby si to nějak vyměnili, prostě, nebo nějak to zvládli. No ale nešlo to, takže jí nezbylo nic jiného, než znovu přijít k tomu stolu, kde seděla ta parta a teď čekala, co bude. A ještě než mohla promluvit, tak ten pán, ten protivný pán, řekl všem, jak tam seděli u toho stolu, chlapi, dívejte, toto je ta nejlepší servírka, kterou jsem kdy viděl. Ona prostě všechno to moje stěžování a přes všechny ty námitky, ona vždycky to udělala, vždycky donesla to nejlepší. Vždycky všechno bylo v pořádku. Takhle ji prostě veřejně vyznamenal, takhle ji ocenil. Prostě rozpoznal to, že ona byla jiná, že to vydržela. I když uvnitř prostě v ní to vřelo.
Je to tak, je to s náma vždycky tak, že takhle nás lidé vnímají. V tomto případě to bylo trošku beze slova, ale i ta slova tam byla, protože ona museli komunikovat. Nejsme perfektní. Není to vždycky tak. Víte co, v nemocnici jsem to zvládl, ale jiné výrazně menší a kratší situace někdy nezvládám. To by potvrdila Hanka. A víte, a být v té restauraci, tak toho chlapa vyhodím. No a to je důvod, proč nejsem číšníkem. Protože to bych neunes. Jo, toto. Tak, proto dělám jiné věci. Jo, a dělal jsem jiné věci. Takže co s tím? Naše poslání. Já mám tady takové 4 jednoduché body. Naše poslání a motivace a výzbroj k tomu. Jsme misionáři. Víte, co na YouTube, nevím, jestli to potvrdí teenageři nebo mladí lidé do 16-17 let. Na YouTube je dneska velmi důležitá a podstatná autentičnost. To znamená něco jako i videa, která evidentně jako nejdou se stříhat. Nejde tam udělat, že jo, nějaké prostě úpravy nebo věci. A to je něco, co oni na co víc slyší. A já teďka přečtu, znáte knížečku, Kdo jsme? A já z toho přečtu kousek. Bude to citát nebo 2 citáty. Tradičně jsme zvyklí na to, že člověk uvěří a zapojí se do církve. Dnes však je to mnohem častější opačný postup. Lidé potřebují vidět v našich přátelstvích skrze osobní vztahy, ale také zkusit, co to znamená být křesťanem. Pro mnoho lidí je to jako zkoušet různé oblečení. Padne mi to, budu se v tom cítit dobře. A často se také chtějí zapojit, být součástí církve, dřív než začnou věřit v Boha. Lidé začnou říkat můj maják, dříve než můj Bůh. Tento postup je v pořádku, samozřejmě pokud neznáte Boha, je to v pořádku. Zkoušejte, zapojte se, ptejte se, hledejte, buďte tady doma, říkejte můj maják. Znám mnoho lidí, kteří takto přišli k Bohu, chtějí se zapojit. A o kousek dál. Člověk, který nevěřil v Boha, o něm najednou začal přemýšlet, začal si uvědomovat, že to je něco, co se dotýká jeho života. Začal hledat, začal se ptát, začal věřit. Něco vyššího, později možná i v Boha, o jakém mluví Bible. Začal se zajímat o Ježíše, začalo mu být jasné, že Ježíš byl více než jenom člověk. Ale ještě pořád nebyl ochotný se vzdát svého života pro Boha. Až pak jednou mu to Bůh ukázal a on se stal křesťanem. A trvalo to dlouho. A v tom všem měl skutečné přátele, kteří byli křesťané. V tom všem měl možnost vidět a zkusit víru, zapojit se. A nakonec mu to Bůh ukázal. To je ta autentičnost. Něco, kde my hrajeme důležitou roli, tak, jak jsme nastaveni, tak, jak nás vnímají lidé, jak záříme ve světě. Ta druhá věc, korunovace. Všimněte si a všimneme si jedné věci, kdo Krista korunoval. Četli jsme tam v tom našem oddíle. Bůh jej vyvýšil nade všecko. Není to případ, kdy nějaký politik, prezident, umělec, podnikatel se postaví sám sebe na nějaký podstavec slávy. Ne, Ježíš nemá takovou směšnou píchu. Nekorunuje se sám, ale Bůh ho vyvýšil. Sám Bůh ho vyvýšil. A tady je ta pointa, tady je ta úžasná reflexe. Stejná ruka, která korunovala Ježíše, bude jednou korunovat i nás. Ten samý všemocný, který korunoval Krista, krále králu, pána pánu, korunuje tebe a mne, všechny, kteří věří a vyznávají, Ježíš je pán. Pavel v 2. Timoteovi říká, teď nám nečeká koruna spravedlnosti, kterou mi v onen den udělí pán, ten spravedlivý soudce. To další, povzbuzení. Pevně se držte slova života,
aby v Kristův den mohl být hrdý, že můj běh a moje námaha nebyla zbytečná. Raduji se s vámi všemi, stejně tak se radujte i vy. Fascinující verše. Protože normálně, když mluvíme o nějaké motivaci a inspiraci, tak mluvíme o hrdinech. To je zajímavá osoba. Ten mě inspiruje. To je ten člověk. Podívejte se na něho. Ale Pavel říká něco jiného. On mluví o studentech, mluví o tobě, mluví o mně. Filipenští jako studenti jsou zdrojem jeho chlubení. Možná vám to zní drze, možná vám to zní arrogantně. Zdá se, že on si připisuje zásluhy za ten duchovní růst filipenských. Ale není to tak. Pavel je velmi, možná lepší slovo je zcela, zcela oddaný Kristu. A tím, že vidí duchovní růst, tím, že vidí, jak evangelium, ta dobrá zpráva, přináší výsledky, jsou tam nějaké plody, je tam nějaké ovoce, tak z toho je nadšený. Na jiném místě v Galackém říká, já se nechci chlubit ničím, než kromě kříže našeho Pána Ježíše Krista. Držte se pevně slova života. Držte se pevně slova života, které vás mění, transformuje, buduje. A potom vím, že Bůh ve vás pracuje a raduji se z toho. A říká, nastavuje tu velmi jednoduchou věc. Bůh pracuje ve mně, není to nádhera? Radujme se. Bůh pracuje v tobě, ve vás. Není to nádhera? Radujme se. Také proto jsme tu pohromadě. Také proto Pán Ježíš to takhle vymyslel pro naše povzbuzení a pro naši radost. Jako církev, jako skupinu, která má držet pohromadě a takhle navzájem se povzbuzovat. A ještě to poslední potěšení, nebo také uspokojení. Jeden důležitý bod, který nemůžeme pominout, ani bychom ho neměli pominout a nesmíme pominout, že Bůh pracuje, působí, protože ho to těší. Bůh sám totiž ve vás působí nejen, abyste chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. Já si to pro sebe představuju tak, že Pán Bůh není nějaký nedostupný, někde vysoko, daleko, a jen tahá za nitky, nějakým způsobem to řídí. Ne, Pán Bůh je živý, aktivní. Navíc pohybuje se ve světě, protože mu to dělá radost a potěšení. Tak kdo máte děti, a nemusí to být jenom děti, může to být i někdo z rodiny, tak jste zažili situace a zažíváte nebo zažijete situace, kdy úspěch, vystoupení, první slovo, básnička, koncert, vystoupení na nějakém koncertě, první promoce, to jsem chtěl říct první svatba, ale jenom zůstanu o svatby, že to vnímáte s potěšením. A co s potěšením? Potřebujete kapesníky, potřebujete slzičky kapou, máte prostě, jste dojetí, je to úplně prostě mimořádná situace, jste z toho nadšení. A já to vidím stejně. Pán Bůh je na balkoně a při mém prvním vystoupení, koncertu, básničce, při mém prvním kroku, při mém pokání, při mém překonání potíšení, se raduje, je nadšený, těší ho to. A na závěr, korunovat nás bude sám Bůh. A máme v podstatě jednoduchý úkol. V podstatě je to jednoduchý úkol, ke kterému jsme navíc velmi dobře vybaveni. Máme znalosti, máme osobní zkušenost. Jasně, že máme nějaké obavy. Často jsou to obavy takové nereálné, iracionální, které nemají pevný základ. Je to nějaký strach z reakce, strach z odmítnutí. K tomu takovému nereálné obavě
Já mám takovou svoji zkušenost, když ještě jsem byl doma u rodičů, tak a procházel jsem sklepem z garáže domů, tak tam bylo jedno takové místo, kde jsem procházel, tady na popravé ruce byla taková díra pod schody a místnost s uhlím. A to bylo místo, které pro mě bylo naprosto kritické, protože tam jsem měl nekrytá záda. Tam jsem procházel a teďka z té díry, z té černé tmy, mohl kdykoliv, kdokoliv vyskočit a skočit mi na záda. A myslíte, že se to stalo? Nikdy. Nikdy se to nestalo. Ale tím místem já jsem proběhl tou největší rychlostí, jakou jsem uměl, minimálně 500krát, 1000krát. Protože pořád to ve mně někde zvonilo. Naprosto nereálná obava. Nemáme někdy taky takové? Máme jít, říkat, ukazovat. Naprosto mít obavu, která nemá žádnou podstatu. Jednoduchý úkol, ale v pozadí se děje strašně moc. V pozadí se děje strašně moc. Něco, co víme a vnímáme pouze vírou. Bůh nás pracuje. A dělá mu to radost. A my si navzájem děláme radost. Tak, jak tady sedíme. I ti, kdo tu nejsou. Z ostatních církví, z ostatních sborů, z ostatních zemí. Děláme si radost, když někde Boží království jde dopředu. Když se rozšiřuje. Ať už je to malinká věc, anebo je to velká věc. Ať už je to malinká věc, kdy si pomůžeme navzájem, nebo vidíme, že někdo se posunul. A nebo je to velká věc, kdy vznikne nějaká obrovská církev, nebo nastane veliké probuzení, nebo něco, co je prostě veliké, co přesahuje naši představu. A jak zakončit jinak než tím, kdo je Ježíš? To jsme probírali několik nedělí. Sdílel Boží podstatu. Vzdal se sám sebe. Byl služebník. Poslušný až na smrt. A to kvůli mně a pro mě. Byl vyvýšen a kraluje. A pokud skutečně vím, že kvůli mně zemřel na kříži, že bez něj nemám nic, co by dávalo smysl, tak budu chtít stejnou věc i pro ostatní lidi. To je ten úkol. Ten jednoduchý úkol, ale kde v pozadí se děje strašně moc. To, že Pán Bůh pracuje, to, že tam působí Duch Svatý, to, že tam je něco, co třeba ani neumíme domyslet, nevíme, a možná se to dovíme až v nebi. A to je ten náš úkol. A ještě úplně na závěr tu hlavní myšlenku, a já jsem tam doplnil 3 slovíčka. Bůh ve vás působí, abyste nejen chtěli, ale i dělali, co se mu líbí. Čti, poslechni a jdi. Pane Ježíši, já děkuju za to, že ty jsi králem, ale předtím, nebo jsi přišel na zem, zdal se z tohoto místa, byl jsi na zemi, byl jsi tím, který sloužil, ale zároveň tím, který nastavil spoustu věcí, dal nám zprávu, dal nám radostnou zprávu, evangelium o tom, že jsi zpátky v nebi, že jsi ten, který kraluje, že jsi ten, který má pro nás místa a který má místa i pro lidi kolem nás. Tak tě prosím, abychom uměli moudře, autenticky jít k ním, ukazovat jim na tebe, mluvit o tobě. Amen.